vztahy ze směru Žilina, pravidelný příjezd 16 hodin 39 minut, bude na svém příjezdu asi 60 minut opoždění. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The International Express 126 Bečva 1EX2 of the company České dráhy from Žilina, scheduled arrival at 4:39 p.m. is about 60 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.